Za dvanácté, rekordně jsme zvýšili průměrný starobní důchod o víc než 5000 korun. Seniory jsme tak ochránili před vysokou inflací. Tohle je opět holý alibismus vlády ODS TOP 09, KDU ČSL a Pirstanu. Vláda nezvýšila důchody z vlastní vůle, ale proto, že jí k tomu nutil zákon. Skutečnost je dále taková, že vláda tajně obešla zákonné ustanovení a letos v červnu každého důchodce obrala o 1000 korun měsíčně. Poté pro jistotu zákon, který sama porušila, upravila tak, že důchodci budou byti i v následujících letech. Lidé budou pracovat déle a mít menší důchody. Mimochodem právě důchod. Pak byli skupinou, která v uplynulém roce byla inflací zasažena úplně nejvíce.